Jsem Xero a vítám vás u další recenze. Pokračujeme v linii na, nebo respektive pokračujeme v recenzích tanků na linii na 121. Zrecenzovali jsme si 7, ta 6 bude, nebojte, no už se chci posunout dál, protože už hodně z vás třeba se blíží právě této 8, nebo ji už má, třeba jim nejde, nebo je čistě pouze zajímá můj názor na tento stroj. Je to teda 8 čínské metko v linii na 121. Je to vlastně přímý nástupce T34 jedničky, ať už podle názvu, tak i podle vzhledu částečně. Ale na to, že 34 dvojka mnohem hezčí. Tak, povíme si o ní něco málo. Tento stroj disponuje 14 životy, což je tak nějak v průměru, co se týče osmičkových medek. Něco má míň, něco má víc. Je to takový průměr, nestěžoval bych si. Pancíř není vůbec špatný, 70 milimetrů na předku korby, to znamená přímo tady, to je takhle tady, což umožňuje ocinka takový ty nižší týry, třeba nějaký 7 a tam nějaký tanky, co nemají moc pene. Co mě teď napadá, mě třeba Komet, napadá mě LTTBčko, takový ty prostě tančíky, který nedisponují právě jako stovkama milimetrů penetrace. Vavěš je pak mnohem zajímavější. Samozřejmě je pak ještě na bocích je 45 a vzadu taky, takže tento stroj jde probíhat hečkama docela spolehlivě. Co se týče věže, tam je to velmi zajímavý, jsou to vlastně násupky 60. Zepředu 180 mm, takže ta věž zepředu je opravdu těžko probitelná. Mantle neprobijete, tady pouze pokud máte fakt kolem těch 220 mm. Když jste na blízko, tak není problém střídat tady tu větší kopulku, případně tu menší, ta větší je zaručenější střela. Na boku 120 mm, což už ztrácí relevance ten pancíř, a vzadu na věži 60, také jako celku zbytečný číslo. Tento stroj má maximální limit, nebo maximální rychlost, má 50 km za hodinu. S tím, že vy vážíte nějakých 34 tun a váš motor je bez benzínu, tuším 600 koní, tak z toho děláte, nebo ten motor z tohoto stroje dělá tank, který má 17,5 koní na tunu. Uvidíte v replayích a pak ještě naživo v komentovaném replayi, že je to pohyblivý ten tančík. S tím, že má ještě nízký odpor terénu, to znamená, že pokud zatáčíte, nebo jste třeba v bahnitém terénu, to poznáte, třeba průplav je bahnitá mapa, a naopak třeba Himmelsdorf, ta je kamenitá, ta je tam ten stroj opravdu nemá vůbec problém, takřka nepocítíte žádnou rezistenci těch pásů. Co se týče rychlosti otáčení, necelých 60 stupňů co se týče korby, 55 co se týče věže, takže se vlastně otočíte kolem své osy za něco málo před 3 sekundy dělem, což není vůbec špatný. Když se zmíní o tom děle, tak se podíváme. Tento stroj má těchto děl několik. Tohle jsou ty stokový, to je naprosto irrelevantní. Tohleto dělo máte, pokud se nepletu, z 34 jedničky. 44 je T, ne, tak to je tohleto, ale musíte se na něj odemknout věž, což je důležitý, protože máte jinak stokovou turetu. Ten motor stojí asi 40 000 expů, což je hodně, a ty pásy nějakých 20. Takže to hned, ta věž taky nějaký 25, takže to hned máme jenom takhle tyhle ty moduly, jsou nějakých 90 000 expů. A pak si musíte vyzkoumat
18 tisících tyhle ty dvě děla. Buď 122 mm, čím se Číňani dále už vlastně prezentují, že mají na metkách 122 mm děla v blicu s naprosto neskutečným aim timem. Je to strašně rychlý ten aim time. A nebo 100 mm. Hlavní nevýhoda této 100 mm je, že když se můžete podívat na aim time, tak je prostě o 1,2 sekundy delší než na té 122 mm, paradoxně. Uvidíte v replayích, jak strašně rychle dotahuje ta 122. Dále velkou nevýhodou je, že tady, když se podíváme na rychlost střelby 7,03 a podíváme se na sedmičku, tak zjistíme, že ta sedmička má o půl rány za minutu víc. Takže v podstatě se stejným dělem, ne s lepším dělem, co má osmička, tak má menší DPM než ta sedmička. Což je trošku smutný. Vlastně ta 100 mm je lepší akorát v základní penetraci, která je jenom o 6 mm. A zase ta 122 má hity, který mají 250 a má docela slušný hečka. Jelikož to je 122, tak má 400 damage na APčku, 340 na hitu a 500 na hečku. 0,39 přesnost, což se dále s tankama vlny bude rapidně, opravdu rapidně snižovat. 3 sekundy aim time, s tím, že já tam mám maximální možný setup. Vlastně kromě vybavení jsem si tam nedával, protože ten tank až ho o stovku jako prodám. Vozím tam žrádlo vlastně, který to zlepšuje. A to chování to dělá fakt velmi, velmi dobrý. Co se týče ještě těch motorů se vrátím, ten topový motor přidá 60 koní, což je znát, je to nějaký třeba nějaký 2, 2,5 koně na tunu a bude to poznat ve výsledku. Takže určitě si tento motor zkoumejte. Navíc je to motor, který je tento motor, co mám aktuálně, na VZ 120, tak je to tento motor. Ta VZ 120 je hrozně drahý tank na unstocknutí. Každopádně. Ještě dohled jsem zmínil, stroj má v základu, pokud se nepletu, 260 metrů, což je dobrá hodnota. A taky si můžete všimnout, že je hrozně malinký. Když si dáme filtr ne na Číňany, ale na osmičkový metka, tak můžeme vidět, že je jasně nejmenší z těch, co mám v garáži. Třeba takový FCM-ko je fakt tak dvakrát větší. Tento stroj má opravdu výborný camo bonus. A já jsem se díval na externí stránky a zjistil jsem si, že má tento stroj jenom trochu horší camo bonus, než je T-54 Lightweight, což je sovětský light, který je i tak větší. Takže tento stroj se dá hrát opravdu dobře na vzdálenost, na spotování. A díky té alfě se s tím dobře hrajou late game situace, to typicky takový ty koloban hry. Protože díky té alfě můžete doklepávat tanky, díky výborné kamufláži a velmi slušnému dohledu vám ten stroj umožňuje si tanky outspotnout, což je super. Koukujeme na vybavení, tak určitě bych tam dal nabiják, abych nabíjel rychleji. Jo, jak tento stroj jsem nezmínil, nabíjíme 13,6 s tou 122 mm, takže DPM je něco přes 1600, což je málo, ale podíváme se na staty, 219 bité, 71 win rate a 2155 damage na stroj, který má 16 DPM. Já si myslím, že mi tento stroj sednul a fakt jsem zvědavý, jak mi půjde potom VZ-ko, že budu mít plně v topu a naučím se s ním opak 121. Každopádně vrátím se k tomu vybavení, optika, moduly, nabiják, dále bych se zvolil pohon děla, abych trošku zlepšil. Ne, jinak. Dal bych sem supercharge, abych zvýšil rychlost ran, protože ty hity jsou docela pomalý. Pak bych tam dal stabík, aby jsem trošku rychleji doměřoval. Pak bych tam dal vylepšený pancíř, abych měl lepší pancíř. Toolbox, abych rychleji opravoval. Engine accelerator, abych měl silnější motor. A potom bych tam dal tyto consumable deliver system, abych o 15% urychlil právě obnovování spotřebáku. Teda, jo, spotřeba. Munice. Stroj má 40 kousků munice, já preferuji kombinaci 25-10-5, je to, naprosto mi to stačilo. Nikdy mi snad nedošly goldy, hečka jo, ale tak, who cares. Vylepšený benzín, protektivní kit a velký jídlo, to jsou tři věci, které vozím v místečku pro provize, no a dvoje opravy a adrenalin. To je můj setup consumable. Klasická čínská nárostní kamufláž, není tady nic moc co vymýšlet. Já si myslím, že by to stačilo, jeden replay jste viděli zrychlený, byla to krásná ras. Rasejný je tady je.
A teď vám pustím tuším 3 komentovaný replay a na konci si dám ještě jeden naživo komentovaný. Tak, jdeme na to. Tak, první bitva. Nacházíme se na mapě. Přístavní zátoka? Něco takového to je? Nejsem si úplně jistý. Já mám pořád po 30, no po 40, celkem tak 46 tisících bitvách. Mám prostě zmatek v názvech map. Nevadí. Prostě na této mapě. Mám četaře, je to opět Brundice, a.k.a. Xerotata, v jeho typovi 59, opět hashtag závist. No a jedeme se na tu stranu na metka. To proto, že oba máme velmi dobrý pancíř na věži a i kdyby tady byla přesila, tak bychom tady to schopni udržet. Mají totiž 3 metka, i kdyby všechny 3 metka jeli sem, tak my to tu prostě přes ty věže udržíme. Spodlo se SUčko dostalo, dal jsem mu ránu, nebyl v tom vůbec žádný problém. Použil táta i nějaký rány schytal, což se nám úplně nehodilo do krámu. No a tady teďka je LKV13, která jako jaksi nevěděla. Tak jsem mu dal ránu, zapálil jsem ho. Chlapec je toho názoru, že hasičák je moc drahej. Dohořel za 919. Nestěžuju si vůbec ani malinko. Další pán na holení, IS-6. Mačkám dvojku, nabím goldy a probím za 301. Neptám se, nějaká IS-6 ze předu vůbec bez... nějak... Není to vůbec problém ho probít takhle. Tak, co teďka? Je tady Super Pershing, který mu koukal nebo koukal kousek věže. Já jsem tu ránu nestřílel, protože by to taky třeba nemuselo dopadnout. Tady se objevil Boris. Začal jsem se na něj dělat jako brousit zoubky, ale on byl vidět tak hrozně málo, že jsem se na to vykašlal. Tak, co tady máme dále? Esučko. Zabiju ho. Druhý kill. Není co řešit. Tak, co tady máme dále? Pokud se nepletu, tak pana Stokovýho Tigra 2. Pan Stokový Tigr 2 má tu hroznou nevýhodu, že má strašně slabou věžičku, kam ho můžu párat ze předu, ze zadu, z boku, ze spoda, ze zhora, úplně kamkoliv. Bohužel ta IS-6 mi jednu tu ránu vysvětlila, což nebylo úplně vončo. No a jelikož to je si tam třetí kill, a jako tenhle stroj na dorážení killu fakt jako super, tak jsem si říkal, já zkusím druhou Rasejny. První jste viděli teda vlastně úplně před začátkem videa. Ve zrychlené podobě. Tak si jdu do prokill. Bohužel, Tiger 2 řekl, ne, nebudeš mít ten čtvrtý kill, nebudeš mít raz. Nebyla raz, takže mi vyžral Super Pershinga. Nicméně pořád se pokusím si dát co nejvíc killů, protože ty medaile jsou pak pěkný, obzvláště půlovka, Red Volter se má už tolik, že mě to ani nezajímá. Další hit do předku je šestky, můžete mě nazývat Goldnubem, jak chcete, ale já se fakt snažím negoldit, než tak na Sirafoše. A to je spousta, tu jsme rašli tu modelku. Ona moc netušila, jo, tady nějak střílela tady do země, dala tady, zapalovala tady krátery, bůh ví co všechno. Teďka mi tu ránu dala, táta jí cinknul, něco jí probilo, já jsem si ji zabil, aspoň ten čtvrtý kill. No a dole ještě ten Borsik, který teďka ujíždí. Dle mýho názoru je tento stroj je asi ne nejlepší, ale sedlo mi hrozně jako to osmičkový metko z těch 3. Jelikož jsem už hrozně dlouho nehrál 44, tak nedokážu posoudit, ale sedlo mi to rozhodně víc než třeba modelka. A až vyjde 34 trojka, tak ji okamžitě kupuju, protože tohle mít v prémiové variantě, tak to bude naprostá lambáda. No a Boris se tady chtěl jít utopit chlapec, co mu nevím, tak jsem mu to překazil. Zabil jsem si ho. Pátý kill. Tak aspoň ta Red Devoltersovka, ta taky potěší. Koukneme hnedka na staty, nebo na závěrečnou tabulku. 3500 damage, první třída, high caliber válečník Red Devoltersovka, 1800 expu s prémkem, 129 base, 5 killů, 60 000 kreditů vyděláno, bohužel jsem vydělal jenom 12 čistýho, protože jsem taky hodně goldil. Jo, taková slušná bitva. Tady v této bitvě jste viděli, jak tento stroj dokáže, nebo jak si stojí, jo, 10, 10, 10, úplně úžasná efektivita střelby, jo, takhle to má vypadat. Jak si tento stroj stojí v takových těch mid long ranges, nebo v takových těch soubích na střední vzdálenosti, a pak na blízko, je to úplně ideální. Druhá mapa, přístav lodi Yamato. A je hra opět s čitařem. Je to hráč KB, Komerční banka, haha, vtipy s Xerem, z klanu Unknown, řídící IS-5.
No a já jsem si jel semka dolů pod ten balkónek, kam obvykle jezdím na nástřel a povedla se mi to tu skvělá rána do KV5. Nejen, že jsem ji trefil, já jsem ji i probil. KV5 je hodně pancířovaná i z boku, ale toto dílo má 180 mm, pane, myslím. Tady jsem se hned musel pochlubit. Hači, tady. My jsme nebyli na Discordu, takže jsme si psali hodně. No a já pušuju, protože tady zatím není nic moc co dělat. Vidíme teďka se spotla jich 34. Dvojka. No a tady 43. Zkoušel jsem héčko, kdyby náhodou to prošlo. Koukal jsem, že to neprojde, jak jsem přelodnul zpátky na APčko. No a zajel jsem si tak, abych si stihl na klid přebít. No a teď si prostě vyjedu, klidně se nechám trefit. Jakože jsem se trefit ani nenechal, protože on tu ránu pokazil. No a zabil jsem si ho. Takže první kill tady máme. Četa se už trošičku dostává, no dostává. Už prostě dostal nějaký rány. No a aktuálně já se tady nějak motám, snažím se najít do čeho střílet. A teď jsem četaři napsal právě, že jedu za ním. Ovšem se tady spotl ten Conqueror, Carnarvon, který se rozjel. A já jsem díky tomu výbornému aim timeu dokázal mu dát ránu z otočky a stihl jsem ještě doměřit. Tady jsem napsal tomu čelaři, ať se stáhne, ať na něj rašnou a ať můžu střílet. Což uvidíte, že se docela povede. Opět stokový Kenix Tigr, já nevím proč jezdí tolik stokových Tigrů 2. Je to fakt hrozně moc jich potkávám, fakt nevím čím to je. Každopádně tady se objevil Blaze, který moc jako netušil. Bohužel jsem svítil, to jsem si neuvědomil. A dostal jsem hned ránu toho Blaze. 34 mě naštěstí netrefila. No a to se na to vykašlal a jel to oběd. Udělal to správně. A já díky tady dobré pozici a přece, že ten vrchní pád jenom něco odingá, tak mě cinkla ta KV3. Tady úplně úžasný snapshot přes kulečko s rolem 480 do právě předního kolečka T34. Na tohle ráno jsem byl pyšnej. No a tady jede KV5, nabíjí se mi pro jistotu Golda, protože KV5 dokáže fakt hodně vytrolit a dávám mu ránu. Zjíždím dolů, protože jsem hladový po damage a chci si určitě ještě něco nastřílet. Tady jsem zkoušel zvednout dělo na tu 34 dvojku, což se mi nepodařilo. A ona se teď rozjede, no rozjede. On jí tam žduchl ten četař, bohužel jak padala, tak jsem jí trefil věž a neprobil jsem jí. A to mě bude stát trošičku výsledek bitvy. Minimálně by tam mohla být ještě taková zajímavá cifra, jedna pozměněná, a potom na konci uvidíte. Nicméně tuto ránu se mi bohužel nepodařilo proměnit, protože dostala soustřel jak od četaře, tak ještě od nějakého tanku za ní. Šlo to udělat, že bych do té 34 dvojky měl dvě rány, nebo aspoň kill. No, ale nemůžu si stěžovat, nemůžu mít všechno, tohle bitva byla dobrá, jak průběhově, tak výsledkově. No a tady jsem se na konci najel na KV5 a čitaří dokončil. Docela GG. Koukneme hnedka na ty damáže a medaile. 3657 damage, 1086 base expu, 1629 pak s premkem, první třída Heiklibra a spojenec. Opět jsem prodělal, protože já tento stroj jezdím, přece tam nějaký ty goldy střílím, vozím tam drahý konzumem, byly vozím tam drahý, jak se tomu říká, zásoby, takže ono se to na těch kreditech promítne, ale jako neprodělával jsem s tím strojem. Máme takhle krásně v součtu necelý 4000 damage, 10, 10, 9, taky velmi dobrá efektivita střelby, a ještě mám k tomu 730 spotting damage, takže nějakých 4300, 4400 necelých combined damage. Kdybych dal ty dvě rány, tak mám právě nějak přes pětku combined, ale nedá se nic dělat. Tato bitva bude nejlepší bitva, kterou jsem z 3-4-2 zahrál, což je pro mě takový důležitý, že se mi jí podařilo zaznamenat. A bude to ace hra. Bude to jedna z mála ace her, který jsem měl. Měl jsem asi jenom tři, protože s tímhle strojem se mi nedařilo konstantně nastřílet. Nebo dávat takový ty epický bitvy, jako třeba pětitisícovky. Právě díky tomu, že nabíte hrozně dlouho. A tato bitva bude dlouhá, že se vám tady právě trochu vykecávám. Horský potok, klasicky jedu na metka, podařilo se mi na nástřelu dát ránu T-44 a Super Pershingovi, který mi nevěnovali pozornost a jeli tady se mnou další tři tanky, takže to je 4 na 4.
Snažím se střílet super Pershinga, který už je nyní na ránu po této meráně, po krásném Hyrule, téměř 470. Tady jsem si něco pižlal asi ve Windowsech, nebo nevím, co jsem tady vyváděl. Každopádně jsem si mezi ním nabil a dávám ránu Pantherovi M10 443. A to nám už tady dělá krásné dva tanky na ránu. Bohužel naše stroje, jak jste možná viděli na HPčkách, nebo si v zápětí všimněte, už taky jsou jenom tak na půlce svých životů. A nevypadá to úplně šťastně. Tady se mi vypadalo to, že se mi podaří kill do Super Pershinga, bohužel Bulldog vytřel úplně na stejno a zabil ho, dřív než já. No, tady ten centurion mě narmoval do té 44. Naštěstí mi nesebral žádný hápka, já té 44 se můžu dát ránu, ona mě netrefuje. Ta 23 je trojka mě cinká, protože přece nějaký pancíř jenom mám a já se snažím ujet z dosahu té 44. Teď jsem na tu 44 nějak zapomněl, řekl jsem si, že si prostě chci sežrat nějaký damage do té 23. Ale potom, co tady ta 44 umřela, tak jsem věděl, že už jsem tady bezpečný, zkoušel jsem ještě do něj trošku něco málo zramovat podařilo se mi ho zabít ještě s nějakým tím damagem. Tak, nyní to je 3v3 a jo, hrál jsem bez chaty, hrál jsem solo. Teď je to 3v3 a oni mají ještě 3 osmičkový heaviny. My máme 7čkovýho lighta a 2 osmičkový metka. S tím, že oni mají IS-3, IS-5 a T-34, což je velmi nepříjemné. Tady se spodla IS-5, já pohotově nabijím Golda, ale nicméně pak se tady spodl ten Falcon. Očividně Falcon Heavy, tady od pana Elona, každopádně se mi podařilo mu dát ránu a ta 44 ho zlobila. Tady je super focus fire a kooperace hráčů na randomu. Tady si to trošku, bohužel chlapec trochu pokazil, že mi vyjel přímo před ránu, naštěstí a tím, jak mi rozměřil dělo, ale jak já zase rychle zaměřuju, tak se mi podařilo zaměřit včas tu štiku té IS-5 a dát mu ránu. Tady IS-3, tady mi trochu byla ta deprese, těch 5 stupňů stačí ve většině situací, ale není to fakt mnoho. A tady právě mě trošku potopila. Ta IS-3 mi dá ránu, dá docela velký high roll. Měl jsem 460 HP, či dal mi 446 a nyní musím ujet, protože jinak bych prostě jednoduše umřel. A já doufám, že tamhle kluci si poradí s tou IS-5, což se taky povedlo. No a tady není čekám, než ta IS-3 bude věnovat pozornost někomu jinému než mě. Konkrétně zbývá už jenom ta 44, která je na ránu a ta jí cinká. IS-3 cinká 44 a já si vyjíždím a dávám, zkoušel jsem Hčko. To Hčko jde probít, když jste jakoby na tu IS-3. Každopádně dávám krásný high roll do IS-3, 44 dingá IS-3, IS-3 netrefuje 44. A já dávám opět ránu, tentokrát to už byl low roll, ale ta 44 ji dokončila. Takže toto byla dobrá bitva, fakt dobrá bitva damageově s tankem, který má 16 DPM, 4500 damage, 1800 expu s premkem, 1219 base, Mko, high caliber, spojenec, 1 kill. Mám vlastně o 3200 damage víc než centiák, který tam byl pode mnou a ta 44 je vtipný, že má 700 damage a 4 kily, ale pomohl týmu, takže si nějak nemůžu stěžovat. Ale hlavní MVP této bitvy jsem byl já. 13-12-12, dobrá efektivita střelby, jednu ránu jsem neproměnil. Přemýšlím, jestli si vzpomenu, která to byla, asi ne. Každopádně měl jsem ještě nějakých 200 damage na spot. Tak, dáme si jednu naživo komentovanou bitvu, abych vám ukázal tak strašně špatný v tomto stroji naživo, hehe. A dostali jsme zrovna malinovku. A velmi dobrý matchmaking, kde jsou jenom 2 osmičky. A mají lighty, a mají věci, co jdou penetrovat hečkama, a mají 6ky. To bude hrozně bolavý. Tak se omlouvám za ten Discord, já jsem se zapomněl, jak si disconnectuju trumky. Ale naštěstí jsem zamutovaný, takže nikdo neslyší tady ty mé bláboli. A já půjdu asi dolů. Máme 2 lighty a 2 metka. Mohl bych dát koment, ať se jede dolů, protože by to nemuselo být úplně špatné. No a TDčka nás poslouchá, nebo mě. Ten lightway, LTTBčko. Dobrý, všichni jedou sem. Tak to mohlo být docela dobrý. Pohyblivost stroje úplně v pořádku, nezmínil jsem depresi, deprese dělá je 5 stupňů, což není tak špatný. A je to rozhodně lepší než ta VZ 120, která má 3 stupně, už se těším na 112, která má opět 5 stupňů, takže to bude takový trochu vysvobození, ale 3 stupně jsou fakt tragicky málo. Stoupnu si do kepu, ať mám za to expy.
nebyly víc frýček, nebyly víc všeho. To doměřování vidíte, že je fakt mega rychlý na to, že to je 120 mm dílo. A je docela přesný, co to má 0,39, 324 přesnost, něco takového. Ale stačí to, nemá s tím problém. No, tento stroj není jako na snipení, ale díky té dobré věži vám tento stroj umožňuje hrát to na Haldown, hrát to míst jako Heavinu, není vůbec problém. No a takhle, když potkáte nějaký šestkový nebohý TDčko, což se nebude stávat často, tak s osmičkovým metkem můžete párat takovýhle blbosti. Je sranda, když střílíte Hčka a podaří se vám rovnout třeba za 600, s osmičkovým metkem dávat za 600, je docela zajímavý. Možná vám to tady budu právě demonstrovat. Tak jen 501, ale i tak, s osmičkovým metkem, proč ne, že jo? Za 5 kilčo. To zabolí prostě. Ať to je sedmička, osmička. Bohužel tady se mě odchyt Predátor, který mě jednu ranu neprobil, takže tady jsem trošku poukázal na pancíř. Ta Alfa taky super v tom, že má velký rozptyl damage. Bohužel i nahoru, ale naštěstí i dolů. To znamená, že vy můžete dát opravdu velikánský damage roll, což je vážně super. A bohužel jsem ho nerolnul, nevadí. Tamhle je Predátor, na kterýho nemůžu. Teďka tady jede do 3-2, takže já se pokusím dostat nějakým způsobem za něj. Ovšem, tak já tady budu mít ránu na Predátora. A to si asi ujde nechám. Bohužel už mám málo HP, takže tu ránu to už nebudu vejstit na něj. Sučko. Pardon, já... Podceněno, hrozně podceněná rána. To sučko už mělo být mrtvý a já jsem se měl tady dávno starat tu T32. A to napravím teď, já se o ní budu starat až teď. Ten reload je docela dlouhý, těch necelých 14 sekund, ale je to rozhodně lepší volba ta 122 než ta 100 za mě. Na rozdíl třeba T44. Kde je rozhodně lepší ta 100 mm. 302 na zadek, Hčko, 582 se zápalem, s 8 metkem, já se nestěžuju. Právě trojka mu dá ránu, já ho doklepnu. A jelikož prohráváme na báze, tak to chce začít zabíjet. A od toho jsem tady já s ním velkým dílem, který dokážu precizně dorážet nepřátelský tank a zabíjet to tím pádem. Ještě rychle loadnu adrenalin. Zkusím dát ještě ránu i strojce, musím znát, abych ji chtěl zabít. Zkusím ji zramovat, nic za to nedám. Uber mu je... 49, to vyřešila po své. Takže... to by byla T-34-2. Koukneme ještě na staty, nebo na závěrečnou tabulku, jak jsme si v této bitvě vedli, nebo jak jsme to hrozně prodali naopak. 3300 damage, high caliber, třetí třída, 1000 průměrný XP, 988 efektivita střelby, a to se nestěžuju, docela dobrá hra. Tak jo, takže tohle byla T-34-2, já doufám, že se vám toto video líbilo, že vám případně pomůže T-34-2, jakožto docela dost těžký tank na hraní ovládat. Pokud ano, budu moc rád, můžete ohodnotit toto video lajky, pokud se vám líbilo, odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby, a to konkrétně aktuálně zbývající recenze na čínský střední tanky a replay s nima, pokud se mi něco povede. Můžete taky sledovat mě na Twitchi, odkaz na můj Twitch kanál je v popisu videa. Já jsem Xero, budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj!